Tady máš tu vodu. Jo, díky. To bylo docela rychlé, dobře, ta slunčka byla v celku velká. A jen tak nechtěl by si se mnou chodit? jo. Aha, super. A můžu jít domů? Jo. Protože já to nemám co dělat. Tak, zítra třeba ve 4 hodiny zase někde, ale hlavně ne v té restauraci. Jsi nějak měl povíra nebo jak? No, jakože Xavier je nějaký divnej. No to je teda docela dlouho. No, tak je ta nová spouzečka. Teda je úplně... Já jsem je dneska spolu viděl. Oni šli ke Xavierovi. Co budeme dělat? Půjdeme špehovat? Tak jo. Tak jdem. Co to za hudbu? Nebude to jeho mamka. Počkej, já si zapomněl. Dobře. Tak asi jdeme jako. Koukejte. Tady je to okno, ten tam. Jo, jdeme. Vidíte něco? Jo, mama vaří. Co vaří? Čeku píše nejí. Vaří pizzu. Teda peče. No, to je jedno, jdeme. Je, pardon, my jsme sem vpadli oknem. Jdem, pryč jdeme, papa. Dobře. Carmen doma! To spolužáci je, jak je to disk se vyhrám, protože se jakože poblou. Vážně? Aha, od nás se neslyšel. Aha, to nebyl Xavier. To byl někdo z mojí třídy. Aha. To nebyl. No, já nevím. A když jdu okolo Xavierova domů, pořád tam jde slyšet To bude si jeho máma. Co pak asi dělá? Asi peče, nebo vaří. Co tu je? No to se ještě zhlasilo. Pane bože. Či bydlí 10 domů od nás, jak to můžem slyšet? Já jdu do pokoje. Já taky. U Denny jsi doma. Kysi. Šiva. Kysi, no. Kysi, já mám kluka. Dobrý. Že jo? Ano. Protože ty ještě žádnýho nemáš. To je jedno. Co budeme dělat? Mohla bys mi pomoct s domácíma úkolama. Ale nejsem tvoje matka, já jdu do pokoje. Kolik je? Jedna plus jedna. Řekla bych, že jedna. A jo, vlastně. Dva plus dva, tři. Jo. Učitele doma. Pak to tady máme za příklad. Co to je za písničku, co jsem ještě neslyšel? Počka, to znám. Cože? Tak jsou ty děti fakt už blbí, oni napíšou, že jedna plus jedna je tři. To ani nedává smysl. Vidíte live! Další den ve čtyři. Jsem na čas. Já taky. Tak jo, našel jsem nám novou tu, tady se dá taky jíst. Počkáme na obsluhu. Je! To
To si dáte, já tady mám brigádu. Já bych poprosil nějaké kafe. Já bych chtěla kapučino. Vy spolu chodíte? Jo. Já vám to přinesu. Jenom doufám, že to nerozliju. Tady máte, papa. Co jí na tom vadí? Já nevím. Fuj, to je hnusný, co... Carmen! No, jsi v pohodě? Já jsem byla na brigádě v kavárně a tam byl Xavier a Denisa a oni spolu chodí a já jsem ale mrozila to kafe, co chtěli. Aha, dobře. Ale chápeš, oni spolu chodí, ty to nechápeš? Jo, chápu, no tak jsou prostě, já nevím. To rozhodla si tupé všem. Dobře. Tak jo, měj se. Baba! Dobře. Zase! Co je? A víš, že Xavier chodí s tou Denisou. A Xavier řekl, že mu nechutná kafe. A já z toho nemůžu stát. A taky spolu chodí. Aha, asi jsi nemocnej. Vem si nějakou polívku. Pa, pa. Zachariáši. No? Víš, že Xavier chodí s Denisou. Jako vážně? Jako vážně. Papa! Máma už vypala z hudbu. Ježiš, co ty děláš? No. Víš, že Xavier... A jo, ty jsi jeho bratr. No. A víš, že chodí s Denisou. No to je. Já jsem nebyl ve škole. Nová spolužečka. Ježiš. Jak vypadá? Taková divná hnědá má mašlečky. Aha. A je to modelka. Ježiš. To... Tak to by... Máma zase má disko? Jo. Kolik těch pic dělá? Kolika tato je? Já nevím, třeba 20. Měla byste si otevřít pizzerku, pokud je to jedlý. Papa! Ahoj. Můj bratr se zbláznil. Mami! No, a víš, že Xavier chodí s Denisou. Tak s toho jsem James. Ježiši, papa! Xaviere, no. A víš, že Xavier chodí s Denisou. Jo, protože já jsem Xavier a já jsem Denisa. Papa! A ona mu to je? No, tak to je fakt divný. Ona se hloupá. Co on dá? Tak já jdu domů. Nestíháme, běžíme. Jo?